Dobrý den, velevážená poroto a publikum. My jsme dorazili ze základní školy ve Šluknově a chtěli bychom vám něco povědět o tom, jak jsme na projektu pracovali. Jako první se dozvíte, kdo vlastně jsme, poté se vám pokusíme vysvětlit to, jak jsme na projektu pracovali. Další informací je to, jak jsme všechno zpracovali. Jako poslední se dozvíte především informace o paní Hoškové. No, jak už pan kolega říkal, tak jako první se dozvíte, kdo vlastně jsme. No, ten nejkrásnější na fotce, no, ten vlevo, to jsem já, Tomáš Venik. Vedle něj je paní Vicky Bendová. Za ní... za ní mistr Tomáš Buřecký. A vedle paní Hoškové je Ondřej Rychlovým. Dalším bodem naší prezentace je motivace. Naší motivací bylo, že se dozvíme více informací o paní Hoškové, protože je jakože dost důležitou osobností pro město Šluknov. A také například něco, že se dozvíme o historii našeho města. Rozhovor byl velice příjemný a díky tomu jsme se uvědomili sílu projektu. Závěrem bylo příjemné posezení s profíkem Petrem Čílou, se kterým jsme sestříhali naše video. Další tady máme něco o životě paní Hoškové. Paní Hošková se narodila 3 dny před začátkem války. Jelikož jejich děda byl odborníkem v řetězárně, nebyli odsunuti. Když přišla do české školy, neuměla jediné slovo česky, ale jelikož velmi ráda četla, naučit se česky nebyl vůbec žádný problém. Po škole šla pracovat do místní továrny, kde mimo jiné potkala i svého budoucího manžela, kterým se narodily 3 děti do neklidné doby roku 1968. V současné době píše, překládá různé texty, kroniky a dokumenty z německého jazyka. Jsme velmi rádi, že jsme se mohli s paní Hoškovou setkat a vést ní tak zajímavý rozhovor, jako jsme vedli. A my děkujeme za pozornost.